Nacházíme se v revolučním experimentálním bytě společně s Michalem Blažíčkem, opět firmy Lumbio. A si ukážeme, jak svítit správně, jak naopak nesvítit, protože je to tak, že většina domácností dneska svítí špatně? Je to tak, nejenom v domácnostech, ale i v kancelářích, v zásadě v jakýchkoliv prostorách se až na výjimky svítí špatně. Svítí se špatně z pohledu intenzity, z pohledu úhlu nebo respektive koncentrace toho světla a svítí se špatně i ve smyslu zdrojů, to znamená, ty zdroje nejsou plnospektrální nebo naopak nemají odstraněnou modrou část složky pro to večerní a noční svícení. No a protože většina z vás řeší, jak si správně v té místnosti rozsvítit, tak si pojďme ukázat, jak to je špatně teda. Tak většina lidí funguje, řekněme, při podobné intenzitě osvětlení, kdy nám sem venku je teda krásný jasný den a přes okna nám sem proniká nějaké světlo a ta intenzita je skutečně nízká a spíš to vzbuzuje dojem na spaní a na relax. A když si rozsvítíme, vlastně tady máme nainstalovány světla, kterým říkáme Bright Light. Ta světla jsou naprosto unikátní, jsme první na světě, kdo je postavil, mají 3% odchylku od denního slunce a jsou unikátní i výkonem. Takže můžeme vlastně simulovat to denní světlo i v té místnosti, v zásadě dá se skoro úplně přesně. Přesně tak, tohle světlo vám vlastně přinese slunce do prostoru, do interiéru, kdykoliv chcete, ať už je zima, léto, večer nebo ráno. No a ta intenzita toho osvětlení jako takového, teď když si tady rozsvítíme, pravda jsou tady nižší stropy, tak je poměrně velká. Je to v pořádku, aby nám ty světla takhle svítily od rána celý den? Tak ráno určitě, protože ráno by světla měly plnit jakousi funkci světelné sprchy, stejně tak jako člověka probíhá nějaká fyzická hygiena, abych tak řekl, tak by měla probíhat i světelná hygiena. Nicméně veškerá tyto světla se dají regulovat a přizpůsobovat v podstatě potřebám, jaký jsou. Nicméně znovu opakuju, pro potřeby vlastně experimentu, který jsme tady teďka dělali měsíc s Národním ústavem duševního zdraví, tak jsme potřebovali poměrně extrémní polohy, to znamená na jedné straně v průběhu noci absolutní tmu nebo respektive světla, která neblokují produkci melatoninu a zároveň přes den světla, která jsou hodně jasná, intenzivní a dosahují vysoké hladiny osvětlenosti. Kolik luxů zhruba je taková ta jako správná hodnota té svítivosti? Tak možná si řekneme, norma hovoří o tom, že bychom měli mít v kanceláři řekněme nějakých 300 až 500 luxů, což nezřídka nebývá dodržováno. Ty intenzity, se kterými my se potkáváme, jsou na úrovni třeba 150-200 luxů. Na straně druhý, vlastně, když máte venku jasný den, tak ta osvětlenost je v řádech desítek tisíc luxů. A to samozřejmě my, řekněme, byli bychom teoreticky schopni docílit, nicméně ten strop by skutečně musel svítit celý a pocitově by to ani nebylo příjemný. Ale řekněme, že na tu kancelářskou činnost doporučujeme těch 1000, v extrémních případech i 1500 luxů. Jednou z neduh v podstatě monitorů vyráběných v dřívějších letech bylo problikávání, takzvaný flicker efekt. Mm-hmm. Tohle najdeme i u světel, nebo už je to taky eliminováno? Jak u kterých? Nejhůř na tom byly vlastně lineární trubice, takzvané zářivky, které všichni známe z kanceláří, které teda trpěly nejenom dramaticky tím flicker efektem, ale většinou na koncích vlastně u těch patic se i vypalovala ta luminescenční vrstva, čímž pronikalo poměrně hodně UV světla, které je taky velice škodlivé, zejména na oči, zejména ti, co používají brýle, velmi dobře vědí, že i do dioptrických dneska už se standardně dává UV filtr, takže ty tím trpěly velice hodně. A naprostá většina v podstatě současných ledek už se to pomalu mění, ale tím stále trpí, zejména ty levnější, co se týká asijské a polské produkce, tak ty to mají. Takže v podstatě takové ty standardní zářivky, které jsou v těch velkých kancelářích, tak negativně v zásadě ovlivňují vůbec ten,
cirkadiální rytmus člověka a tu celkovou efektivitu přes ten den, dá se říct? Tak nejenom cirkadiální systém a efektivitu, tam se bavíme o degeneraci sítnice a o migrénách z toho plynoucích a tak dále. Takže skutečně ten negativní zdravotní dopad vyplývající z toxicity těch světel je skutečně veliký. No a zdravotní následky v podstatě může nést i vlastně nadměrné přijímání vlastně toho modrého světla. U monitorů to máme vyřešený konkrétně u HP, u technologií IEs, ale jak je to v podstatě u světel? Je tam nějaká složka, kterou dokážeme v zásadě odfiltrovat tak, aby ten melatonin, který vlastně přijímáme, byl ve správných hodnotách? No tak v podstatě melatonin my potřebujeme, aby se nám začal produkovat řekněme hodinu a půl, ideálně dvě hodiny předtím, než jdeme spát, protože potom vlastně ten spánek je kvalitní a je takový, jaký má být. Ten druhý je, řeknu to velice jednoduše, ale je to takový ten typ toho mikrospánku, kdy se v podstatě vypnete. Funguje to podobně, jako když třeba večer před spaním skonzumujete větší množství jídla nebo alkoholu, vlastně to tělo neregeneruje, vy sice spíte, ale ráno se probudíte, stejně jste ospalej, jste unavený, to tělo vlastně není odpočatý, to znamená, určitě bychom měli minimálně hodinu před tím spánkem používat buď světla, které tu modrou složku vůbec neobsahují, anebo používat třeba červené brýle. Jsme v místnosti, která demonstruje obývací pokoj, ložnici, zároveň pracovnu. Vidíme tady světlo, které teda má odfiltrovanou modrou složku. S tím světlem dokážeme pracovat na několika úrovních? Přesně tak. Kouzlo toho světla je v jeho, řekl bych, téměř nekonečné variabilitě, kdy v rámci přímé a nepřímé složky jsem schopnej si nastavit jednotlivé režimy podle toho, jak potřebuju, podle činnosti, kterou zrovna vykonávám. Nacházíme se v kancelářích firmy Lumbio. Předpokládám, že vy byste měli tím nejlepším příkladem, jak si osvětlit svůj kancelář. Máte dostatek venkovního světla, ale i přesto v podstatě je tady jedno svítidlo, které vám dosvětluje tu správnou hodnotu luxu. Jak to teda nastavit úplně jako správně? Tak jak jste správně zmínil, máme tady naše světlo Bright Light, já ho můžu rozsvítit, aby si každý udělal názor, tak jak jste správně zmínil, místnost je sice hodně prosvětlená, ale i tak při zapnutí toho světla dojde k poměrně rapidnímu nárůstu té osvětlenosti a zároveň snížení nějakých temných koutů, abych tak řekl. Že přesto, že máme dostatek venkovního světla, klidně v panelákovém bytu, které nám prosvětlují tu místnost, tak to není vždy úplně jako dostatečné, protože ta hodnota těch luxů je v podstatě pod průměrem toho, co by mělo být pro standardní provoz své kanceláře. Přesně tak, ta norma vlastně toho, co je pro nás normální a co by mělo být běžný, je vlastně venkovní prostředí. Když se podíváme nyní ven, tak tam vidíme, že ta hodnota těch luxů je řádově v desítkách tisíc, zatímco tady se bavíme o tom, že máme, řekněme, něco mezi 1000 a 1500 luxy. V průběhu toho dne má cenu řešit jako to nepřímé, jako osvětlení, nebo vždy by mělo být to osvětlení přímé? Tak ideálně je kombinace obojího, tak jako to například máme i tady my. Čím více vlastně máme tu nepřímou složku, tím více se nám prostory vizuálně otvírá a celkově se nám lépe pracuje. A v čem jsou primárně ty konkrétně vaše světla, anebo ty světla, které doplňují vlastně ty domácnosti pro to správné osvětlení jiné oproti těm, které tam máme, ať už nainstalované od pronajímatele, nebo které jsme si tam dali my třeba jako žárovku obyčejnou? Rozumím, tak světlo Bright Light konkrétně je unikátní ze dvou důvodů. Prvním je spektrum, které vlastně má 3% odchylku od denního světla, tak jak ho známe v poledne za jasného dne. A při věrnosti podání barev 98, což je poměrně hodně vysoká hodnota, běžně se v interiéru setkáváme s úrovní nějakých řekněme 80, tak aspoň hovoří norma. Tím další velikou výhodou toho svítidla je unikátní výkon. Vlastně to světlo má trojnásobně větší výkon než porovnatelné produkty na tom trhu,
To znamená, já vlastně nemusím ten prostor za A zavěšovat do něj 3 svítidla, 4 svítidla. Je tam veliká úspora i na té údržbě a celkově i tom vizuálním komfortu jako takovém. A zároveň to světlo je plně ředitelné, netrpí například flicker efektem a tak dále. No, z toho plyne jenom jedna věc. Pokud si chcete vybavit svoji domácnost správným světlem, zdravě v podstatě svítit, tak se můžete obrátit na odborníky, jako je například firma Lumbio, no a začít správně svítit.